Dobrý den, milí diváci, vítáme vás u pořadu Rady ptáka Loskutáka. Já to říkám tak vesele, člověče, ale mě pěkná zima. No je tady dost frično, máš pravdu. No, ale tak neměli bychom si radši nechat bundu, víš, jako pracovat v zimě, a ono to není zdravý. Třeba někdo pustil jenom pozdě topení a za chvilku se to tady vyhřeje. A nebo je celý studio špatně zateplený. Ale to mimochodem víš vůbec, co znamená zateplení? No jistě, dřív třeba na vesnici měli celý dům obložený dřívím. Aha, dřívím. Já myslím, že by si se pozorně měla podívat na naší první reportáž. Ta totiž bude o zateplování domu. Pak si vyrobíme hezkou dekoraci z pilin. Naučíme se jíst suši, na to se už moc těším. A já se zase těším na reflexní masáž. A na co se asi těší tažní psy? Dokončíme výrobu loutky, na řadě je tělo loutky. Absolutní rým, všim si? Jo, všim, no, strašně vtipný. Ale dál. Na závěr se naučíme zdobit perníčky. Ale tak co uděláme s tou zimou? No já nevím, no ty se obleč a já skočím pro údržbáře, aby to spravil. No tak jo, no. A vy se podívejte, co o zateplování domu zjistil Standa Verkovec. Dneska vám ukážeme zateplování domů, ale protože venku už je taková zima, že bychom mrzli, tak náš hostitel, pan Linhart, byl tak hodný a připravil nám demonstraci uvnitř. Hezký den. Dobrý den. Pane Linharte, proč vlastně bychom měli zateplovat domy? Tak především proto, že stávající rodinné domy, které byly postaveny před těmi 15-20 lety, mají nízkou akumulační schopnost a mají malý tepelný odpor zdiva. Co to znamená v praxi? Jak byste mi to vysvětlil jako laikovi? Ten malý tepelný odpor. V podstatě jde o to, že to zdivo má malou schopnost pojímat to teplo, které my produkujeme vevnitř toho domu, a náklady na to teplo samozřejmě stojí nemalé finanční prostředky. Závisí třeba způsob zateplování a materiály také na tom, z čeho je ten dům a jak jsou široké zdi? Zcela určitě je všeobecně známo, že materiály do 80. let měly velmi nízkou schopnost tepelně izolovat, to znamená, dám příklad cihly plné, které mají sílu 45 cm, zdi obvodové, které se dřív stavěly, tak dneska je potřeba síla izolantů okolo 8 cm. Co se používá jako ten izolant tepelný? Jako izolant se používá buď minerální vlna, speciální určená k zateplování budov, nebo speciální fasádní polystyrén. Jaký je v tom rozdíl? V podstatě, co se týká teplně izolačních vlastností, je velmi podobný. Hlavní rozdíl je v paropropustnosti, kde u minerální vlny je ten koeficient mnohem výhodnější. Tak a jak to konkrétně uděláme? Čím začneme na té zdi? Vždycky bych doporučoval používat systémové řešení, to znamená od výrobců, kde už ten technologický postup aplikace je dán. Takové ty správné stavebnice. V každém případě bych doporučoval používat velice kvalitní materiály, které jsou schváleny, a vždy musí být veškeré materiály doporučené výrobcem na ten objekt použití. Tak a jak tedy začneme? Já už bych chtěl pracovat. Jako. Tak především jako každá stavba, taky zateplovací systém má svůj základ, to znamená zakládací lišta. Jo, je tak speciální, to je... Ano, je to speciální profil, který má okapničku. A to je z hliníku, že jo? Ne, to je, buď to je to elexovaný plech, nebo speciálně vyrobený pro zateplovací systémy. Tak a ten přišloubem? Ten se kotví speciálními kotvícími hmoždinkami. A jak na to připevníme ty izolanty? Izolanty se lepí pomocí speciálních tmelů lepících, které jsou určeny k zateplování budov. Ten tmel musí mít dobré vlastnosti, hlavně adhezní k izolantům. A jenom se lepí, nebo se ještě heftnou nějakými hmoždinkami nebo šrouby? Určitě ano. Ke kotvení těch desek izolačních používáme speciální talířové hmoždinky, jejichž délka je daná sílou izolantu, a vždycky ty hmoždinky musí být minimálně 6 cm v zdivu zakotvený. Jo, a tohle, aby se to, protože to je měkké, aby se to neprorazilo. Přesně tak. No a co potom, když tam máme už upevněné ty izolanty? Pokud máme připevněné izolanty, tak potom se provádí to, že se zaarmuje celý ten systém do lepicího tmelu a do armovací tkaniny, která je alkalicky stálá, nehořlavá. Proč se tam dává tahle tkanina? Jde o to, aby celý ten systém byl zpevněn a vlastně zarmován tak, aby se nám na té ploše nepohyboval. A je to taky proto, aby se na to dobře chytla ta budoucí fasáda třeba? Zcela určitě, protože každá omítka potřebuje mít kvalitní podklad. Ještě Stando, prosím tě, promiň. Promiň. Co? Stando, takhle bychom se nikam nedostali. Doteplíme to příště. Tak jste to slyšel, pane Linharte, ale já myslím, že budeme brzy pokračovat. Budu se těšit. No,
Tak ten Standa by se pořád ptal, ale to prostě nejde, takhle bychom nikam nedošli. Důkladně si zateplíme dům. A protáhneme se Tak mě tady máte zase, pane Linharte. Naše minulé povídání o zateplování domů jsme skončili natažením zpevňovací sítě před omítkami. Ale mě by zajímalo, jak s tím pokrýváním izolace si budeme počínat okolo rohů a v oknech. Na to jsme minule nenarazili. Takže to je specifika zateplovacího systému. V podstatě všechny rohy na objektu, včetně oken, by měly být prováděny na takzvanou vazbu. Jako zdivo. To znamená, jedna deska přesahuje přes sebe. Aby nám to pěkně šlo přesně, přes aby sebe. nám to vázalo takzvaně. To znamená, že i v oknech doporučujeme dávat izolanty na vazbu. Okna jsou specifikum, tam vždycky záleží na tom, jaká okna tam jsou, zda jsou otvíraná ven nebo dovnitř a kolik nám ostění oken dovolí síly izolantu aplikovat na tom objektu. No a co ty rohy, které jsou exponované a ten polystyren nebo ta minerální vlna jsou poměrně měkké? Rozumím vám, jde v podstatě o to, že veškeré rohy by měly být armovány pomocí rohových lišt s perlinkou, s tou armovací tkaninou, s tím, že v oknech se ta lišta krátí na délku toho ostění. Takže i v oknech tohle používáme. I v oknech samozřejmě, ten roh. v okenním nadpraží je dobré zpevnit ten roh pod parapetním plechem toho okna. A dává se třeba na ten parapet ještě něco speciálního proti zátěži potom? Ne, ty parapetní plechy zpravidla nebývají zatíženy. Doporučujeme místo nabetonování klasického tam dát tepelný izolant. Právě proto, aby se zabránilo takzvaným tepelným mostům okolo oken. Co to vlastně je ten tepelný most? Tepelný most je vlastně problémová záležitost při kontaktním zateplovacím systému v podstatě v tom, že pokud zůstane lepidlo mezi tepelným izolantem, vytvoří tam vlastně clonu a ten tepelný tok je zastaven. Takže když tohle všechno máme nataženou tu zpevňovací síť, nalepenu, takže jsme připraveni natahovat omítky, je to tak? V podstatě ano, s tím, že musíme počkat, až ta podkladní vrstva, vlastně ta aromovací vrstva, ten tmel s tou aromovací tkaninou vytvrdne, vyzraje, to znamená těch 5 až 7 dní musíme počkat před aplikací omítek. A jaké ty omítky by měly být? Omítky by měly být samozřejmě velmi kvalitní, to znamená ušlechtilé omítky takzvané, to znamená, že tyto omítky mají 3 takové základní vlastnosti, to znamená, jsou vodoodpudivé, mrazovzdorné, omývatelné. Těch omítek je celá řada. Buď to jsou, jak jsem říkal, minerální, nebo jsou silikátové, silikonové nebo akrylátové. A zase asi je důležité, aby to bylo kompatibilní s těmi materiály, které už tam máme. Určitě ano, zase znova opakuji, že se jedná o systémová řešení. Od výrobců. Pane Linharte, přesvědčil jste mě, že jste opravdu odborník na zateplování. Takže zateplujte u odborníků.